Krásky, vítám se dnešního videa. Dneska to bude zase po dlouhý době video v kuchyni, o který si teda hodně moc píšete. A já vám teda děkuju, že se vám ty videa líbí, když fakt nevím, proč já jsem taková matla. Fakt děkuju. A dneska vám chci ukázat, jak dělám palačinky na slano. Já jsem to jednou tak jako ze srandy zkusila, třeba bude dobrý a moc mi to chutnalo, takže jsem u toho zůstala, tady u toho mýho receptu. Je to hrozně jednoduchý a vy jste chtěli po mně nějaký palačinky, když teda jako jsem z toho maturovala vlastně, tady z flambování palačinek a dělala jsem i palačinky, tak jste chtěli vidět, jak dělám palačinky, tak já vám ukážu, jak je dělám. Takže moje palačinky nemají žádný přesný míry. A já to dělám všechno od oka, už to mám tak jako docela v oku. Takže jsem měla nějakou malou mističku, já se dělám jenom pro sebe, teďka na oběd, takže chci tak asi 4 palačinky. To mě prostě bude stačit. A já to dělám jakože naleju takhle něco málo přes půl žufánku. Jedna palačinka, druhá. Třetí a čtvrtá, no vyjdejí z toho tak 4-5 a jedno vejce. Trošku cukru, fakt stačí jenom trošička, protože já vlastně nebudu dělat, no vlastně já si dneska udělám jenom asi jednou tu naslanu a zbytek na sladko, ať to mám takový jakože rozmanitý trošku soli. Tak, proč tam furt machám ten žufán. Já tady najdu něco v šuplíku, co bych jako potřebovala. Takovouhle kvedlačku. Rozfrcnu ten žloutek. Tak a teď do toho budu prostě sypat mouku, až to bude takový polotekutý. Já nevím, prostě já vám to pak ukážu, až to bude, takže tam vždycky jako nějak jako nasypu. Už mi to lítá zase ven. Takže tohle je optimální hustota, prostě je to takový jakože hustotekutý. Prostě aby to teklo, ale pořád, ale mělo to jako takový jakože tvar. Jo, já nevím, jak vám tam vysvětlí. Jo. Tak jo, jdem na to. Takže nejdřív si trošku vymažu pánev. Já mám tady tu teflonku, nebo co to je. Na to se palačinky skvěle dělají, nečichytávaj se. Tak. Já si na to teda i posvítím. Já takhle jen takhle chci vymazat prostě. A čekáme, než si nám to rozehřejí. Takže když máme panvičku rozehřátou, tak si naberu takhle necelý žufánek. A takhle to naliju. A snažím se to vlastně takhle rozlít po celý tý ploše, až to teda vznikne taková jako kulatá věc. Já trošku uberu plamenu. Nemělo by se to dělat úplně z prudka. Ta první je vždycky hnusná.
Teda aspoň ty moje jsou vždycky hnusný. No a už se to začne teda takhle odlepovat. A většinou se pozná, když ta palačinka jakože už je opečená, takže se vlastně zvednou ty kraje trochu, že se prostě začnou nadzvedávat jako. Tady už to trošku je. Víte, jaká pěkná. Ale vzhledem je zatím pěkná. Ještě nevím, jak dopadne. Tak já se podívám, co už... Tak, to už je teď, já si vezmu takovouhle podběračku. Otočím, víte, jo, dneska jsem vyvedou, fajn. A takhle zase tam crknu trošičku oleje, pak jenom kapičku. A teď se to snažím vlastně takhle pootáčet tu palačinku, abych to vlastně znova vytřela. Protože už jsem na tom spálila hodně. Takových těch štětek na vymazávání, jo, všechny se popálila. Jako třeba takhle, to je taková jako velmi velká chuděra. Všechny takhle skončily. Takže jsem přišla tady na to, prostě celý vymazat vlastně, pomocí palačinky. A je to fajn. Já vypadá teda takhle. Zatím. Aby to mělo jakože bejt tady ta. Štítím, že se tu něco pálí. Tak. No, tak ta se mi povedla. No a zase pokračujeme. Já a teďka už vám asi ukážu tu slanou. Kroci. Musím nabrat. To není moc hluboký. Dobrý, dneska se mi daří. Já většinou ty palačinky, aby prostě nebyly takhle nacucaný tím olejem, to není moc směm, tak jak mám tu palačinku, vidíte, povedla se mi, tak ho takhle prostě oceju pomocí ubrousku. Ještě si ho teda otočím. Ještě ho takhle odsaju. Už není tak nacucená. A je dobrá. Otočím. Zase olej. Ježiš, to bylo moc. Nechám ji opíst. A jo, teďka teda dělat ty palačinky. Pardon, trošku jste mi spadly. Teď budu dělat ty palačinky na slano, já vás trošku přisunu, doufám, že mi nepadnete do těsta. No a já si vezmu takhle plátek šunky, můžete víc, jak kdo chce. A takhle to tam dám. Pak tam naskládám takhle nakrájený kousky sýra tvrdýho. A mě se to připaluje honem. Trošku tam nasypu grilovacího koření. Dám trošku, protože ono je to slaný, jo? Takže nějak tak. Teď si vezmu takovouhle. No, honem, pálí se mi to. Takovouhle, jo. Ty kleště a takhle to vlastně celý zpřekládám a nechám to ještě chvilku opíct. Au. Opíct. A ono, aby se ten sýr vlastně v tom jakože povolil, a roztekl se trošku. Ještě ho necháme. Vidíte, tady už to trošku jakže povoluje.
Ono to pak chutná strašně dobře, jak je tam to grilovací koření, tak to chutná něco jako na půl jako pizza, nebo prostě takový prostě zvláštní a je to moc dobrý. Já to mám hrozně ráda, že tady si zatím dám tu palačinku nějak bokem. Nebo tady, na to, já se dám na jiný, tak, nebo tady tu si dám na tenhle talířek. Tady škvám hodně. Tak, ale jelikož se nám to už teda že rozstavilo, to prostě takhle ještě vyndám. Tak, a silnou palačinku mám hotovou. No a já dodělám ten zbytek. Takže tohle už je teda celý video, tohle byly moje palačinky na slano a zbytek si dám s moučkovým cukrem, protože to strašně mám ráda. A jinak takhle teda, víte, že se ten sýr v tom rozstavil, ta šunka je v tom úplně skvělá a vůbec mě to strašně chutná. Jak jsem držela tu rádoby dietu s cukrem, jak jsem nejedla ten cukr, tak jsem si snažila dělat palčinky a slano, jak jsem zkusila takhle a hrozně mi to zachutnalo. Takže jsem to zůstala. Tak jo, mě vám palačinky budou chutnat a já se s vámi zase těším v příštím videu. Ahoj!